Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Tak jo, ahoj. Já asi budu postupně začínat, jestli už můžu. Rád bych vás přivítal na mojí příliš dlouhé prezentaci o tom, jak Notino pracuje se zahraničními trhy a jaké s ním máme zkušenosti. Ta prezentace bude rozdělená napřed tak, že popíšu něco málo o Česku, pak něco málo o našich zákaznicích ze 4 dalších zemí. Původně jich bylo více, ale já jsem řekl, že už je to příliš dlouhé a zkrátil jsem to. Takže pokud vás budou zajímat nějaké další trhy a najdete mě tady někde, tak se mi určitě můžete zeptat, protože přípravy proběhlo mnohem víc, než je ve výsledku dáno do prezentace. A nakonec dám takový nějaký kit, který je podle mě hrozně důležitý k tomu, aby člověk nakopnul, aby odstartoval své prodeje na jiných zemích. A je to především bráno z pohledu srovnávačů, jelikož dělám srovnávače, ale mám tam i nějaké poznatky z PPCček, z Afilu, z takovýchhle věcí. A začal bych něco málo o Notinu. Notinu asi znáte, přinejmenším z vánočních reklam. A budou další, nebojte. A v současnosti už operujeme skoro v celé Evropě. Teďka se nám ještě bude otevírat Švédsko, budeme na 22 zemích. A na chvíli tu expanzi trošku zpomalíme, takže už není úplně kam. Uvažovali jsme nad nějakou Jižní Afrikou, ale Jižní Afrika. A fungujeme od roku 2004, takže už to bude na chvíli 15 let, bude to skvělý. Nevím, jestli budeme mít nějaký velký oslavy, protože každý den v Notinu je taková trošku oslava. Pořád něco. A jo, teď jsme dobili Skandinávii a už to bude jenom pokračovat. Tady mám takový nějaký akorát souhrn toho, jak na tom teďka jsme. Máme Tier 1 země, který nám dělají většinu našich příjmů. Máte vypsaný nahoře. A v posledních 3 letech, vlastně, to jste si asi mohli všimnout, jsme procházeli docela velkýma změnama. Z Parfums.cz se stal Notino, což bylo vlastně před minulými Vánocemi. Rok 2017 je ve znamení expanze, že jsme otevřeli spoustu nových zemí, kde už teda všude zakládáme Notino, už se nedržíme těch původních názvů, protože kdo by chtěl řešit to, že má ve značce Notino, ale zároveň tam má i Fapex, i parfumy a podobné. A roku 2018 nás čeká pokračování rebrandingu, kdy nám jich ještě chybí spousta, a konec evropské expanze, kdy nás čeká Řecko a Irsko. Prozatím. Tak, Česká republika. Já hádám, že kvůli té jste tady úplně nepřišli, takže akorát tak zhrnu, jak to funguje u nás. A na to budu navazovat už údaji o ostatních zemích, kde to berte jako ve srovnání s těmito údaji. Česká republika je v současnosti druhá, třetí nejvýnosnější země v našem portfoliu. Je to jasný, protože jsme tady prostě nejdýl, máme tady hodně silný brand, máme tady spoustu poboček, výdejen, spolupracujeme se zásilkovnou. Prostě nám to tady funguje. Ale je to taky 13 let tvrdé práce, která se prostě naštěstí už vyplácí. Nejenom tady, ale je to takový náš základ. Jenom tak pro představu average order value, což je údaj, který budu zmiňovat v podstatě v průběhu celé prezentace, tak v České republice je jeden z nejnižších vůbec, z nějakého důvodu. A první země, o které budu mluvit trošku obsáhleji, tak je Maďarsko. A než se ale dostanu přímo k té zemi, tak chci upozornit na jednu věc, a to jsem ukradl z dané adresy. A to je překlad. Pokud expandujete do zahraničí, tohle to teda není z maďarštiny, to je nějaká vietnamština nebo něco podobného, ale pokud expandujete do zahraničí, fakt nešetřete na překladech. A my jsme třeba začali teďka v tomto roce ve Francii a měli jsme normálně najmuté lidi, kteří nám překládali weby, kteří nám dělali alespoň nějaký začáteční nástřel reklam pro AdWords. Všechny texty musí být skvěle. Nic člověka, zákazníka neodradí tak, jako špatně udělaný web, jako špatný texty, jako nějaký
třeba rozdíly mezi rakouskou němčinou a německou němčinou, tak zákazníci jsou na to hodně citliví a v té svojí zemi chtějí nakupovat ve svém jazyce, pochopitelně. Já jsem tam těch příkladů víc, ale má žena mi řekla, že mám svůj vtip zkrouhnout o 50%, takže pokud vás nebudu bavit natolik, jak jste si mysleli, tak já jí to vzkážu potom. Tak, Maďarsko je jediná tier 2 země. Pořád je to jako obrovský objem dat a příjmů a objednávek. Nicméně už to není v kategorii Polska, Německa, Česka. Máme tam velmi dobře fungující brand, lidi nás znají a v průběhu nějakých takových těch dotazů potkávacích, tak Notino bylo ve 20% jakoby první značka kosmetiky nebo prodejce kosmetiky, který lidi napadl, což je podle mě super výsledek. A v Česku je to asi 28%. Odezva na rebranding byla docela zajímavá, protože ono Maďarsko už začíná být trochu Balkán. A nemyslím to nějak špatně, ačkoliv to tak mohlo vyznít. A jde tam v podstatě o to, že pořád je tam západ a globalizace a tyhle ty věci jsou brány jako obrovský wow. U nás to asi tak úplně není. A proto, když najednou z i parfumerie se stalo Notino, tak to bylo něco jako wow, tak tohle už je značka, prostě to už nejsou nějací podobní prodejci parfému. A doufám, že si to o nás nikdo nemyslel. Zároveň máme jednu prodejnu v Budapešti zatím. Budeme otevírat další, tuším, 3 do konce příštího roku, protože prodejny jsou jedna z nejpoptávanějších věcí, které po nás zákazníci chtějí na vyzkoušení, na vracení zboží a podobné. A teďka jací jsou Maďaři jako zákazníci, a to je to důležité. Deal hunting. Maďaři jsou schopní po druhé objednávce, kterou u nás udělají, zvednout telefon a zavolat nám na call centrum. Ahoj, jsem váš věrný zákazník, už jsem u vás 2x nakoupil, chci 5% slevu na další nákup. Doporučuji tohle to nějak vychytat a buď dopředu mít připravený věrnostní program, který my nemáme, a nebo si na to napsat nějaký guidelines, protože jinak vaše operativa bude zahlcena požadavky na tyhle věci. Oni když můžou, tak, ale to je asi specifikum toho jihovýchodní a východní Evropy. Pokud je nějaká dobrá akce, neřeknu-li doprava zdarma na Slovensku, oni jsou schopní si objednávat ze slovenského shopu a jezdit si do zahraničních měst, vyzvedávat ty zásilky, protože jim to dává smysl. Nevím, nedělal jsem nějakou kalkulaci benzínu, nákladů a tohodle, ale je to, máme prostě oskoušené, že nám ty objednávky chodí i z maďarských IPIN, který by asi úplně neměli, ale funguje to. A naše country support oddělení mi řeklo, že Maďarsko fakt letí na sociálních sítích a obzvlášť na Instagramu. Instastories jsou pro ně obrovsky důležitý. Rádi se na něj koukají, mají mnohem větší otevíranost než kdekoliv jinde a zároveň tam strašně moc reagují na jakýkoliv soutěže a kupony. A jsou schopní proto i něco dělat. Třeba Francouzi se chtějí zúčastnit každé soutěže, ale pokud je to víc než komentář, tak do toho nejdou. Maďaři na druhou stranu točí videa, fotí fotky, píšou recenze a fakt se snaží, protože je to pro ně lákavý. A když jsme naposledy měli dopravu zdarma, která byla v rámci právě Instastories, tak jsme měli 60 uplatnění za den, což bylo asi nejvíc, co jsme kdy ze sociálních sítí měli. A jsou, jak už jsem říkal, to souvisí s tím deal huntingem, jsou velmi citliví na vztah prodejce a zákazník. Oni jsou v tom nastavení, že zákazník je pán a proto mají pravdu vždy. I když tu pravdu třeba náhodou nemusí mít. Ku příkladu, měli jsme stížnost na fejkový lak na vlasy. Já nevím, jak moc těžké by bylo vyměnit lak na vlasy v té natlakované nádobě, ale představu si, že hodně. A maximálně to třeba paní mohla, nevím, z mého pohledu mohla to špatně aplikovat, něco nemuselo být úplně v pohodě,
ale strašně moc se to řešilo, byl to obrovský problém a hodně dlouho jsme to hasili, než to nějak jako utichlo. A tam už se prostě spousta problémů řeší tím, že jsou automatické vratky a žádné dohadovačky, nic podobného. Jsou prostě, je to tak trošku asi temperamentnější národ než my, kteří se jako postěžujeme, ale necháme věci bejt, tak oni vyloženě třeba ani nechtějí věci řešit. Oni chtějí jenom udělat ten humbuk. To se bude opakovat ještě několikrát v těch slidech. A jak už jsem říkal, oni třeba neustále kupují testry, který u nás už se tak moc, nebo u nás už nemáme úplně v nabídce. A testry jsou parfémy bez originálních obalů. Jsou to, nebo často mají i takové ty sprejové hlavičky místo těch normálních kapátek a tak. A je tam rozdíl třeba 10% v ceně. Originál, nebo ten, ne originál, to je špatně říct. S originál krabičkou ta prodejnost je marginální oproti těm testrům. Já nejvíc tam samozřejmě letí levný parfémy typu Elizabeth Arden Green Tea, který používá, nechci se nikoho dotknout, ale babička z tak poloviny z nás. A tady tyhle prostě starší vůně, který, já nevím, mě úplně nesedí. Tak, další slide je Polsko. Polsko je v současnosti pro nás naší nejdůležitější, největší, nejvýnosnější zemí. A už téměř půl roku tam probíhá soft rebrand, kdy zákazníky upozorňujeme na to, že i parfumy PL se mění na Notino. Máme to tam teďka v logu, je tam i nějaký, nebo teď už možná není, ale byl tam pop-up, který vysvětloval, co se děje. Ačkoliv si myslím, že zákazníci na to přišli už skrze to, že dostali několik newsletterů na tohleto téma. A v současnosti máme teda, jako pro jedinou zemi, tam máme vytvořený country team. Country team znamená, že my jako marketing sedíme tady hezky vedle ústředního hřbitova na BBPčku a děláme všechny marketingové aktivity. Na druhou stranu tam máme tým, který jezdí na fashion weeky, na jak jsou třeba, jak bývají ve Vaňkovce takový ty ukázky a prodeje malých parfémů a podobné věci, tak oni tam jezdí na každou akci, kterou můžou a šíří tam ten náš brand a extrémně to pomáhá. A můj kolega, když jsem se s ním bavil na téma Polska, tak řekl, že nebo docela hezky to zhrnul. Marketing se dá dělat ze zahraničí, brand ne. A já s ním v podstatě docela dost souhlasím, protože pokud člověk chce mít fakt silný brand, tak musí být na místě a musí to šířit mezi lidi. A teďka Poláci jako zákazníci. To bude taky takový tým, že vám představím tu zem a pak budu mluvit o lidech. A deal hunting. Skoro jako deja vu. A ti už zase tak moc nevolají o slevy, ale jsou schopni, stejně jako Rumuni, kteří tam za chvíli budou, objednávat 4000 kusů. Prostě přijdou na e-shop, koupí 16 krabic něčeho a zavolají, hele, udělal jsem tuhletu objednávku, je to strašně moc, takže chci 10% slevu. No ale my vám ji nedáme. OK, díky, čau, zrušej objednávku. Prostě jsou fakt schopní, nebo celkově mám pocit, že naši zákazníci dochází teďka až do extrému jenom proto, aby sehnali nějaký procento dvě slevy a když jim není daná, tak to prostě raději zahodějí a nějak takhle to jedou. A strašně důležité jsou tam ty fashion weeky, jak už jsem říkal, což bych chtěl zmínit tady vzhledem k tomu, že ty kořeny jsou přece jenom hodně srovnávačový, takže je podle mě hodně důležité spojení s domody, které my nemáme, ale věřím, že vy můžete mít. Pokud prodáváte jakoukoliv módu, tak do mody je stejně jako glamy, tak to je prostě shop pro vás. Tam se, myslím si, dá vydělat moc hezky, obzvlášť při domluvě na nějaký newslettery nebo blog nebo něco podobného. My, když jsme tam fungovali, tak naše prodeje byly v podstatě na minimu a pak vyšel článek, ve kterým byly zmíněny dva parfémy s prolinkama na nás a naše prodeje udělali takový hezký pík a zase spadly. Takže pokud bych vám mohl doporučit jeden nějaký shop za Polsko a děláte módu nebo něco s ní společného, tak rozhodně jděte do mody. A Poláci hrozně moc tlačí na parfémy. To je docela důležitý bod. A pokud jste někdy byli v Polsku, jak si uvědomíte, že, nebo možná si vzpomenete, že na každém rohu jsou malý obchůdky, sklepy, žabky, tyhle věci. A tam mají takový ty drobný kosmetický potřeby. Zatímco u nás kosmetika je nějakých třeba 45% našich prodejů a 55% jsou parfémy, elektronika a tohle to všechno,
tak v Polsku je to úplně minimum. Oni raději si zajdou prostě do té svojí žabky pro jakýkoliv kosmetický věci, zubní kartáčky, blablabla, co potřebujou, ale od nás online nakupujou parfémy, voňavky kolínský, tyhle věci. Je tam zajímavé to rozdělení a rád bych se kouknul na to, proč to tak je, ale je to, jako nejspíše je to tou obrovskou rozšířeností těch malých obchůdků, kde v podstatě znají prodavačky a zajdou se tam s nima pokecat a u nás potom kupujou zboží, který je pro ně exotický. No a tlak na B2B. Jsme prostě B2C společnost a mám pocit, že 30% dotazů, který se ke mně dostanou z Polska, tak jsou, jo, a kdy začnete prodávat společnostem, což my prostě nechceme dělat. V nějaké omezené míře se to samozřejmě děje, ale není to a priori nějaká snaha. Ano, Poláci jako naštvení zákazníci. To je vtip číslo 2, upozorňuji. A v angličtině je takovýhle hezký heslo, který nemusím asi nějak extra překládat, ale Poláci, když se naštvou, tak prostě spálená země už nikdy u vás nenakoupím a ani moje babička ze třetího kolena, všichni budou vědět o tom, že jste úplně nejhorší. Jakože třeba takhle. A nebo třeba i takhle. To poslední je teda anglicky, ale je to podle jména Čaruje. Jsem usoudil, že to bude asi Polák. A bylo to ještě taky z polského odkazu. V podstatě jde o to, že oni ve chvíli, kdy nejsou spokojení s objednávkou, jakýmkoliv způsobem, tak skontaktujou call centrum a zatímco mluví na tom call centru, tak blogerky začnou dělat videa, už s tím telefonem u ucha, a říkat, že jsme nejhorší. Z důvodu A, B, C, D, E. A řešíme to docela často. A třeba zrovna Insta Stories nebo YouTubeový videa se řeší hodně často, že tam někdo hodí nějaký claim a my následně řešíme prostě hrozně dlouho, jestli na tom něco je pravdy a jestli se fakt stala nějaká chyba v té objednávce u nás, anebo jestli je to prostě jenom, hej, já to vlastně nechci platit. Rád bych doufal v to, že většina je z nich, my to prostě nechceme platit. Německo. Wow, my už se docela blížíme. Jsme v polovině teďka. Německo je pro nás obrovská země, ta jedničková. Já jsem se o ní rozhodl mluvit především proto, že má na srovnávačích velmi specifické podmínky, které jsou hodně rozdílné od toho, co se děje jinde. A v současnosti, nebo minulý rok proběhla, tento rok, proběhla akvizice jedné německé firmy, od které budeme přebírat pobočky a výdejny a tyhle ty věci. A to je teďka věc, na kterou se naši zákazníci těší nejvíc. A co se týče těch ojedinělých podmínek na srovnávačích, ať to jenom tak nenakousnu a nezahodím, a pokud máte nějakou inzerci na Německu, tak jste si určitě všimli toho, že tam je flat bid. Tam se prostě biduje kategorie cena a ta je navždycky stejná. Vy neovlivníte biddingem vaši pozici. Co ovlivňuje vaši pozici na srovnávačích je popularita. Mluvím specificky o dvou, a to je Billige a Idealo. To jsou největší německé srovnávače. A co ovlivní vaši pozici je popularita, recenze od lidí a cena. Myslím cena produktu. Obzvlášť si pak dejte bacha na tu popularitu. Když je naštvaný zákazník, znamená to, že vaše popularita tankne, a my jsme, tuším, že to bylo někdy okolo rebrandingu, takže jsme to tak nějak jako řešili, že je to napůl popularita, napůl rebranding, ale v jednu chvíli hodnocení našeho shopu, jo, zrovna na Ideálu se to hodnocení zobrazuje jakoby za 3 měsíce zpětně a my jsme v jednu chvíli klesli až na 2,25 hvězdičky nebo něco takového zpěti a naše prodeje úplně umřely. Nikdo nechtěl nakupovat u shopu, který má 2 hvězdičky z 5, protože to jako, co posílají, to musí být nějaká hrůza. A bylo to jenom skrze to, že jedna zásilka došla opožděně, jedna zásilka měla nějaký jiný produkt. Ale to je v půlu třeba 6 000 vydaných objednávek. Ale i ty dvě můžou fakt jako poškodit. A samozřejmě to
jste si určitě ve své praxi všimli všichni, že lidi raději napíšou naštvanou recenzi, než kladnou. Kladný často ani nepřijdou zpátky, že? Pokud nepřijde heuréka, nestáhne je, hej, ohodnete svůj nákup. Tak, Němci jako zákazníci. V podstatě v souvislosti s tím hodnocením, Němec, když si koupí parfém, a je to velká generalizace, si ho vyfotí, dá si ho na Instagram, řekne, jak mu voní, dá si ho na Facebook a neustále ho prostě tlačí. I tu firmu. Často se tam objevuje, koupil jsem si tenhle ten parfém u téhletý firmy. A my jsme tam tagnutý a pak to vidíme a máme z toho radost. S tím ale souvisí i ty stížnosti. Když Němec dostane špatně zabalenou objednávku, a v Německu u nás funguje DHL, nebo naťuknutý roh, nebo něco podobného, ta zásilka může být v pohodě, ale to balení, ne? Tak už je z toho hrozný problém. A ve spojitosti s těmi stížnostmi a s tím posledním bodem, ještě bych rád řekl, že u nás třeba na call centru pracují hodně často lidi, kteří nejsou přímo native speakers, ale jsou to magistři německého jazyka z Fildy, třeba. A Němci si stěžují na to, že lidi, se kterými mluví na tom call centru, tak nemají přirozený německý přízvuk. Takže fakt bacha na jazyk, fakt bacha na to, jestli používáte rakouskou němčinu, když mluvíte s Němcema, a fakt bacha na texty. Je to něco absolutně šíleného. A nemají rádi DHL, ale to myslím, že to je tak jako takový nějaký trait, který máme společný snad všichni. PPL-ko a DHL-ko, já nevím, jak vy, já s nima taky nemám úplně dobrý zkušenosti. Na druhou stranu a jim nevadí rakouská pošta, která doručuje i do Německa teda. A posuneme se zase na Balkán, k Rumunsku. Jak víte, tak jsme nějakou dobu měli generální marketingovou ředitelku, která byla Rumunka. A možná i skrze to se tam trošku víc zatlačilo na marketing, na aktivity, které tam probíhají a na náš brand. A Rumunsko je T1 země, poměrně mladá na to, že je T1. A fakt tam se prostě snažíme dělat, co můžeme. Protože ten trh je tam obrovský a máme tam fakt, víme o tom, že je tam hodně prostoru k expanzi, jenom se to snažíme teďka využívat víc a víc. Někde to jde, někde to nejde. Občas sadíme třeba na špatného koně, což v tom mém odvětví srovnávačů znamenalo, že jsme šli na srovnávač A místo na srovnávač B a srovnávač A to, se to rozhodl za půl roku položit. Chyba. A co je zajímavé na Rumunsku je, že mají specifické affiliate sítě pro content makery. Především, nebo my používáme Two Performant, který je zajímavý v tom, že ty lidi tam dávají organický obsah. Že tam holka fakt natočí unboxing něčeho, jak jí voní tahle ta voňavka, co a jak s tím. A je to mnohem zajímavější, než jenom neustálý kuponové sítě a cashbacky. A taky tam teda dáváme větší provize. A mně to přijde hodně zajímavé a chceme tenhle ten projekt nakopnout ještě o trochu víc. Protože tam je prostor. Deal hunting na úplně jiném levelu. Jak jsem říkal o tom, že lidi přejedou hranice, ať něco nakoupí, tak tady se to děje fakt. Zavolaj, zhánějí kupony a máme přes 20% objednávek má nějakou affiliate síť v konverzní cestě, protože neustále dohledávají, jak si strhnout procenta. Aha. Na ten deal hunting navazuje resale. Oni jsou schopní nakoupit od nás věci a teď to bude trochu nehezký, ale ono je to zdokumentovaná skutečnost. Oni jsou schopní u nás nakoupit prostě za levno něco v akci, naložit to s dovolením na dvojkolák a prodávat to vedle nádraží o 20% dráž. Tohle se prostě děje. A Rumuni, já nevím, možná se to děje i tady. Hodně tlačí na free delivery, který máme zatím nastavený tak, že při zásilce nad 250 ronů, což vychází na nějakých, já nevím, 14 stovek, tak máme už dopravu zdarma, ale oni ji prostě vyžadují. Vzhledem k tomu, jak je Rumunsko velká země, tak to jako nemáme úplně v plánu nasazovat, ale
máme na to největší feedback, že pokud to jde, tak fakt u každé objednávky by měla být free delivery. Jenomže pak jako obhajujte to, že máte zásilku za 2 runy a na dopravě jich zaplatíte 9. Jo? A jsme pro ně zajímavý světový, to už je vlastně taky spojený s Maďarskem. Oni nás vidí, obzvlášť teďka s novým jménem, jakože jsme prostě jim nahnali věci, který, o kterých slyšeli v podstatě málem v reklamách. Prodáváme níž, což pro ně je úplně nepochopitelný, že neprodáváme jenom Calvin Klein, ale najednou tam máme i nějaký Duetto a Penhaligon's a tady takovýhle věci. A na druhou stranu k tomu nejsou úplně otevřený a raději si koupí starou osvědčenou jistotu, než aby zariskovali, ale líbí se jim, že to máme v nabídce. Tyhle ty údaje mám všechno, vlastně všechno, co říkám, mám z konverzací s customer care, moje zkušenosti a country manažeři. A občas jsem se fakt jako i divil, co se tam vymyslí. A komunikace je stejně důležitá jako v US. Ten zákazník chce být informován o všem. Oni ideálně by chtěli, ať dostanou mail. Vaše zakázka se právě balí. Vaše zakázka byla právě postavena do krabice, ze které bude expirována zítra ráno. Vaše zakázka je právě na 23. kilometru téhleté dálnice. To by byl pro ně ideál, což samozřejmě neděláme. Ale oni nám potom zase volají, jakože, no já tady vidím, že je to teda jako v nějaké expedici a nevíte, kdy mi to přijde, tak je tam 1 až 2 dny. Aha, a nevíte třeba, jestli to bude dneska ve 4. Fakt nevíme. A naštvaný Rumun je jako naštvaný Polák. Prostě, když můžou, tak vletí na sociální sítě a tam udělají největší flame war a jedou a třeba když nabízíme kompenzaci nějakou, tak ji odmítají. Prostě ne, ztratili jste zákazníka. Ale my vám ty peníze vrátíme. Ne. OK. Dobře, no. A pak člověk jako sáhodlouze řeší, jestli toho zákazníka fakt ztratil, nebo jestli ho dostane. A potom je takový jako uspokojující vědět, že ten samý zákazník udělal znova nějaký další nákup. A snaha o otevření pobočky příští rok bude v Bukurešti, naše první Notino pobočka. Těšíme se na to, ať už to je. A poslední země, o které budu mluvit, pak už tam vám začnu předávat nějaký ten kit přecházení do nové země, tak je US. Měl jsem předtím ještě Francii, ale Francie. US je hrozně zajímavý trh. Ale pokud tam chcete expandovat, tak si to 2x, 3x rozmyslete, pak se na to ještě jednou vyspěte a znovu si to rozmyslete. To je strašně těžký. Je to docela mladá země, založeno 2014, máme tam sklad, což je náš druhý sklad. Jeden máme v Rajhradě, druhý v US, v New Jersey. Hele, věci jsou, jak jsou. Average order value za rok 2017, co jsem koukal, tak je absolutně nejvyšší. Je to někde u 2000 korun v přepočtu na objednávku. Jsou tam obrovští konkurenti, jako je Amazon a eBay, kteří nejenom, že vám budou konkurovat v prodejích, ale zároveň vám budou konkurovat v marketingu. A co si budeme, já si myslím, že Notino je docela velká firma, ale máme problém s nima udržet krok, třeba co se týče afilu. Protože nemůžeme flat nabízet 8% provizi z každé objednávky, což nabízí Amazon a eBay. A customer care je kapitola na hodinový povídání, protože kdo nebyl v Americe a nevyzkoušel si jejich customer care, myslím dobrý customer care, tak neví, co to vůbec znamená. Customer care pro Američana je, já jsem váš zákazník, nebo udělal jsem u vás objednávku a teď se o mě budete starat jako v bavlnce. Když vám zavolám, chci vědět všechno, chci dostat bonusy na všechno ostatní, co udělám a všechno musí být tip-top. A k tomu se ještě dostanu. The customer is always right. To asi používáme všichni. Všichni jsme s tím smíření. Zákazník má vždycky pravdu. V Americe má dvojpravdu. I kdyby náhodou kecal, tak má pravdu. Je to dotažený až do extrému, souvisí s tím vlastně i jejich refundační systém, kdy se jim něco nelíbí, tak oni zažádají nebo udělají claim v bance, banka jim okamžitě vrátí peníze a následně je vyptává od vás.
A soudit se s bankou je docela těžký, že jo? A nikdo to moc nechce dělat. A fakt tam dochází k situacím, kdy se potom dojde k tomu, že zákazník v tom právu nebyl, ale my mu to stejně prostě vrátíme, necháme to bejt a překousneme i to, že nám někdy nahodil špatný recenze. Protože tam funguje tichá pošta ještě dvojnásobně líp než tady na kontinentální Evropě. Konečná cena je to nejdůležitější, na rozdíl od Francie. A Amíka nezajímá, kolik zaplatí za poštovné. Nezajímá ho v podstatě, kolik platí za produkt. Důležité je, když je na produktu sleva. Když se podíváte na naše US stránky, tak každý produkt u sebe má přeškrtnutou cenu, procentuální slevu, konečnou cenu. To má úplně každý shop, úplně všude, všechno musí být v akci, jinak se to nikdy nenakoupí. Plná cena neexistuje v Americe. A to je právě zajímavé i na té dopravě zdarma. Jsou shopy, které mají dopravu zdarma, ale vychází to o $2 dráž, než u nás s dopravou nakoupí u nás. A neřeší to, jestli platí za dopravu nebo ne. Ačkoliv ta doprava taky může být úplně jiná. Jo. Tady je právě taky, každý Američan si vyhledá Notino Discount 2017. Úplně každý. Nakliká si věci do košíku, pak si otevře nový tab, najde si, zjistí, že tam třeba něco je, něco tam není, tak to zavře. Když tam něco je, tak si tam samozřejmě ten kupon hodí, pak zjistí, že ten kupon nefunguje, ale my to stejně máme propsaný, že ho zkoušel použít. Je to šílené. Fakt každý Amík chce u nákupu mít slevu, chce mít něco zdarma. A rychlá doprava zdarma je cesta k získání zákazníků. Já vím, to je přece strašně jasný, že jo. To kdybychom nahodili všude, tak všichni máme 1000 zákazníků a jsme absolutně za vodou. Jenomže v Americe, i když tam máme sklad, naše doprava trvá 3-6 dní. Protože když máme sklad v New Jersey a posíláme něco do Kalifornie, tak to prostě trvá. A v tu chvíli, když už to trvá a letí to letadlem, tak tam nemůžeme jenom tak nahodit dopravu zdarma. Protože reálně ta doprava stojí i víc než ten produkt samotný. Čímž chci navázat na to, že dvakrát si rozmyslete expanzi do Ameriky. Je to super, je tam obrovský trh, se kterým se dá úžasně pracovat a zároveň je to strašně těžký. Jo, a pokud byste chtěli někdy přebydovávat nějaký jako velký hráče na srovnávačích, tak to rovnou zabalte. Tak jako, když je tam flatbit $0.2 a při nějakým zkoušení na posunutí se na třetí, čtvrtou pozici, který už taky nejsou ani viditelný, jak krásně Heureka nám dává 4 políčka, na který se můžeme probidovat, tak tam je to úplně mimo. Jakože dostanete se na $1.60 za proklik, ani nevíte jak. A to už nechceme platit nikdo, že? Tak. Vrácení zboží. Buy online, return in shop. U nás si nejsem úplně jistý, jak moc to lidi používají, ale tam je to 90% vratek. Nakoupí online, otevřou to doma, zjistí, že se jim to nelíbí, jedou s tím do shopu, pokud tam je. A u nás mám pocit, že když se to nakoupí online, takže to prostě pošlou zpátky poštou. A nebo když to koupí v obchodě, tak to prostě vrátí v obchodě. Opatrně s newslettery a to celkově s jakoukoliv komunikací, nejenom newsletterovou. A oni jsou z toho nesví i na sociálních sítích. Pokud něco chtějí odebírat, pokud chtějí nějaké informace, tak si je najdou a budou s nima operovat. Subscribenou se do mailingu. Udělej to. Ale nedej bože, že vy byste jim něco nutili. To je úplně špatně a v tu chvíli vás berou jako, no tak s těma nechci spolupracovat. Personalizace. Když už posíláte ty newslettery, nebo s někým mluvíte, nebo někomu na YouTube vyskočí vaše reklama, chraň vás pán Bůh, aby nebyla personalizovaná. To musí být přesně na toho člověka. Je to chlap, je mu 20 až 25, tak mu tam vyskočí, já nevím, Axe, Old Spice, tyhle ty věci. Ne, že mu vyskočí parfémy pro jeho mámu. V tu chvíli je to akorát naštvaný a nechce to. A pak jsou no-no situace. No-no situace je právě to, že si člověk připlatí $10 za dopravu. Takový to next day delivery. Připlatím si, ale chci to mít zítra ráno prostě u dveří. Když se to nestane, tak to je právě no-no situace. Jeho nezajímá, že to
podělala ta doručovací firma, jeho nezajímá, že si objednal v 11 večer. Pokud si připlatil za next day delivery, musí se to stát. Když to nestane, nějaký penále, nějaký vyhrožování soudama a naštěstí to tam skoro nikdy nedojde. Ani jako hodně mluví, ale naštěstí to nedotahujou. A díky bohu za to, že jsem měl nedávno docela velký problém s Amerikou. Tak, tady je akorát taková drobná tabulka average order value. Jak vidíte, tak US je prostě dvojnásobek většiny. Německo je na tom krásně a jenom tak... Je vám asi jasný, že jsem tam nemohl dát čísla konkrétní, že? Tak jenom tak pro představu. Tak Česká republika je těsně pod hranici 1000 korun a zbytek už si dopočítáte sami. Jak se pustit do nové země? To, ten první bod, který musíte bezpodmínečně udělat, a udělá ho každý. Já nepředpokládám, že byste do toho vletěli jako teď otevíráme zítra tady všechno. Market scouting. Jaké je zastoupení konkurence v tom, co budete prodávat? Jaké možnosti tam máte, kde můžete prodávat, jaké jsou poplatky, tohle to všechno. V podstatě u každé nové otevřené země, kterou my děláme, tak napřed děláme scouting toho, kde vůbec můžeme naše reklamy umisťovat. A teprve potom si vyptáme nějaký jako legal information, smlouvy a tohleto, který necháváme v bodě 2 řešit našima právníkama. Vždycky se ujistěte, že víte, jak na tom jsou zákony dané země. Specificky Chorvatsko třeba. Chorvatsko má hodně drakonický zákony, co se týče, jak to říct, obchodníků, kteří jsou jakoby z jiné země. A oni vám to nejspíš budou nabízet sami. Zaplaťte nám 500 euro a my vám vystavíme certifikát, že jste prošli 46 norem. Neříkám, pleťte za to 500 euro, ale pokud máte známý právníky, který dělají obchodní právo v Evropě, nechte všechno prokontrolovat třikrát. Naš teďka proces kontrolování smlouvy pro jeden chorvatský srovnávač trvá už 3 měsíce, ale už je to dořešené. IT přípravy. Tady je to v podstatě jasný. Nechte si převést databáze, nechte si udělat texty a buďte 100% přesvědčený o tom, že když to teda spustíte, takže vám to začne padat a všechno bude úplně na nic. Ale to myslím si, že většinu z nás marketáků moc netrápí. To za nás řeší naši IT kolegové, za který jsme strašně vděční, že to nemusíme řešit my. Že? Registrace u partnerů, tam k tomu není nic moc říct, hašení požáru. Na každý zemi se vám něco vymele. Úplně na každý můžete být jakkoliv připraveni. Já si myslím, že Notino už má za sebou hodně nových zemí, hodně rebrandingů, hodně nových smluv. Po každé se něco vymele. No a nakonec profit. Máte novou zemi, máte nový market a teď je to na vás, jak s tím budete pracovat. Už budeme končit, nebojte. Nejdůležitější body, které vůbec jsou u těch nových trhů. Na prvním místě chápejte a respektujte kulturu. Víte, kolik má Amerika svátků za rok? Jich zhruba 300. Jasně, jsou to různý denominace, různý náboženství, takže to, co slaví ten soused, neslaví ten hned vedle něj. Ale je dobrý, když už tam, jak jsme se bavili u té Ameriky o personalizaci, tak je dobrý tam fakt si dát bacha na to, ať děláte věci, které jsou pro ně podnětné. Občas, když náhodou máte z Facebook statistik třeba i lidi, kteří mají vyplněné vyznání na Facebooku, tak je dobrý pustit třeba na nějaký hinský svátek něco tematického. Třeba. A tam je to hlavně asi o sociálních médiích a těchto těch věcech, ale dávejte si bacha na věci, které se v těch zemích zrovna v tu danou dobu dějou. My jsme měli, jenom takový jako příklad, měli jsme něco jako pekelný slevy nebo tak, to strašně motám, a chtěli jsme to pouštět zrovna v době, kdy v Portugalsku probíhala ta obrovská ohňová bouře. Samozřejmě, že jsme to nikam nepustili, protože to by byl hrozný průšvih. Ale dávejte si na tyhle ty věci bacha, je to hodně mikromanagementu, ale je třeba to dělat. Quality control u překladů, o tom už jsem mluvil mockrát. Sežeňte si člověka, který ten jazyk ovládá na mistrovský úrovni, nejlíp native speakera,
nejlíp native speaker, který svůj jazyk studoval, a nechte ho přeložit úplně všechno, překontrolovat úplně všechno. Po nějaké době samozřejmě můžete používat Google Translator na, nevím, na PPCčka, ale ze začátku bych se na to dal velký pozor. A bod 3 je absolutně self-explanatory, to je prostě jasný. Samozřejmě, že jeden dobrý zákazník, který napíše pozitivní recenzi, ovlivní lidi mnohem lépe, wow, než 10 objednávek, který prostě dorazí. A nejenom, že ty lidi, nemusí být ty lidi vyloženě nespokojený, ale udělají prostě jenom, dobrý, no, jsem dostal, co jsem chtěl. Nějaký malý dárek, nějaký kupon, něco podobného, fakt dělá to obrovský spousty věcí. Dodržujte nastavené podmínky, o tom už jsem mluvil u Ameriky, tohle je v podstatě jenom takový shrnutí. A o bodu 5 už jsem mluvil taky. A tady mám akorát takový krátký seznam doporučovaných srovnávačů. Pokud chcete, tak si mě najděte třeba na Twitteru, nebo na Facebooku, nebo můj firemní e-mail. A kdykoliv mi můžete, co se týče srovnávačů, napsat. A já vám velmi, velmi rád poradím, protože už v tom mám nějaké zkušenosti. A jenom si prostě dávejte bacha na bidding a rozmyslete si dobře svoji strategii. A tohle mimochodem není úlitba ani Mergádu, ani žádnému dalšímu nástroji, ať vidí, jakože hej, to používáme. Tak to úplně není. Tak a to je všechno. Já vám děkuju za pozornost, doufám, že jsem moc nemlel. A děkuju taky za pozvání po druhé za tenhle ten rok tady mluvit v Mersi. A jestli máte nějaké dotazy, tak vám na ně velmi rád zodpovím. Ale připravil jsem si tady takový jako seznam toho, na co se lidi ptají často. Takže tak. Děkuju moc. No, to je právě jedna z těch věcí, na kterou jsme přizvali docela velký ranec lingvistů. A já jsem o tom vlastně mluvil na nekonferenci, když jsem tady mluvil před nějakým tím půl rokem. A v podstatě šlo o to, že se projížděly docela brutální korpusy slov, které se používají v těch jazycích zemí, ve kterých už figurujeme. A ono těch slov volných, které třeba nebyly trademarkované nebo nemají nějaký význam pod text, bylo fakt málo. A co jsem slyšel ze zákulisí, tak jich bylo prostě méně než 10. Některý absolutně nedávali smysl, některý byly z hluky znaků a jedno asi ze 3 nějakých přečitelných byl notino. A ve chvíli, kdy jsme si uvědomili, že to vlastně můžeme nasadit všude, jsme se rozhodli, že je to dobrý tah. Ale pořád slýcháváme reakce, jakože no jo, ale Parfums vystihovalo to, co prodáváte, to je pravda. Na druhou stranu u nás to bylo Parfums, v Maďarsku i Parfumerie, ve Španělsku Fapex a ten globální brand neexistoval. Takže no týmu. Ano? Adam, zmiňoval jsi u toho Maďarska soft rebranding. Ano. Z jakého důvodu jste se právě v Maďarsku rozhodli pro ten dlouhotrvající pomalý? Jo, to je zrovna v Polsku teda, ne v Maďarsku. A to nevadí, já rozumím, co tím myslíš. My jsme v podstatě, kde jsme mohli, po té první vlně toho hard rebrandingu, tak jsme se rozhodli, že tohle není cesta, kterou se chceme ubírat a všude budeme oznamovat soft rebrandem, hele, měníme to a postupně. A ono pak jakoby nejdůležitější u těch velkých zemí je to, že máme zákazníky, kteří jsou častý, který u nás dělají konverze 3x do měsíce, ale pak máme velký zákazníky, který nakoupí jednou za čtvrt roku, za půl roku. A ten soft rebrand začíná dávat mnohem větší smysl ve chvíli, kdy si uvědomíš, že ten člověk má ten samý servis pod tím samým jménem, který využívá, akorát se mu tam najednou objeví dovětek by Notino a on to zaregistruje, řekne si jo, whatever,
A pak začne existovat jeden velmi úžasný psychologický efekt, na jehož jméno si teďka nespomenu, že když zjistíte něco nového, najdete nové slovo, nové jméno, tak ho začnete vidět všude. A ten člověk si to prostě uvědomuje, ten název víc a víc a víc, a pak jednou přijde na tu stránku, proběhne mu tam nějaký redirect a najednou je na Notino. Ale vidí, že design je ten samý, produkty jsou ty samé, má tam historii svých objednávek, celý servis je pořád, jako to měl na tom předchozím názvu, a je to v pohodě. Takže, a Polsko je to fakt jako největší země, kterou máme, takže opatrně pomalu sbírat všechno a je to dobrý. Ano? Říkal jste, že bacha na němčinu, překládáte teda němčinu jinak do Německa, jinak do Rakouska, jinak do Švýcarska? Ve Švýcarsku nejsme, takže tam ten problém naštěstí neřešíme, ale to mě ani nenapadlo, jestli budeme mít třijazyčný web vlastně, pokud se tam někdy budeme někdy šňorovat, ale překládáme jinak pro Německo a pro Rakousko. Máme na to, nebo měli jsme na to přinejmenším týmy, který na tom si dávali vážně záležet a je to v podstatě po zkušenostech. Když poprvé nás řve někdo za to, že mu mluvíme jazykem, který jako stejný, ale není to ta jeho varianta, tak jsme to začali předělávat. Jak byste porovnal Rakousko vůči Maďarsku, Česku nebo Německu? Ve smyslu výnosnosti? A pro nás je Rakousko, my ho svrkáváme do sebe právě s tím Německem, protože je to reálně 10% Německa, možná méně. Je to poměrně malý trh a myslím si, že tam je jako velký prostor na růst, ale vzhledem k tomu, že ta expanze byla směrovaná ven, tak se k tomu v podstatě nikdy nikdo nedostal. Je to rozhodně dobrý na tom začít pracovat teďka, na druhou stranu uvidíme, jak jste viděl na začátku přednášky, tak jsme bohužel docela vytížený a v podstatě ve chvíli, kdy něco nakopneme a funguje to, tak to udržujeme. A na to vylepšování se nachází čas, jenom když to přijde. Tak já už toho nechám. Pokud mě někde najdete a chcete se ještě něco zeptat, tak já budu moc rád a strašně rád se s váma pokecám. A teď to předám už Kačce. Takže děkuju moc a doufám, že si užijete zbytek konference. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.